Evropě skončily oslavy konce druhé světové války, květnové oslavy, ale ta válka nebo to válečné úsilí dál pokračovalo a možná, že to byl i začátek bojů o kolonie. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? No to je skutečně okno do historie, kterým se neradě díváme, protože ty boje vlastně neskončily ani v Evropě. Oni se měnili a ty jasající davy na ulicích Londýna a New Yorku jsou jenom takovou kulisou historickou. To na území Evropy to byly jenom vyčišťovací operace, ať už na území Německa nebo na dnešní Ukrajině, to tažení banderovců, které bylo u nás dokonce sfilmováno, byly boje rozdrobených vojenských oddílů, které se chtěli dostat někam do předpokládaného bezpečí, ale dost často ty boje byly motivovány jenom snahou o přežití a snahou získat někde nějaké potraviny a dorazit do zajetí západních spojenců a nikoliv sovětské armády. Ale to není to tak podstatné, říkám v úvozovkách, jako ty boje v Tichomoří, pokračování druhé světové války v Tichomoří a v jeho východní Asii. A říkám záměrně pokračování druhé světové války, protože existovala dohoda spojenců o společných bojích proti nepříteli. Jestli v kontinentální Číně bylo víc vojáků sovětské armády přesunutých z Evropy proti zbytkům japonské kvantungské armády, anebo jestli to bylo v jihovýchodní Asii, kdy se britská vojska snaží v podstatě dobít Singapur, což se jim nakonec podařilo, anebo francouzská armáda, která chtěla obnovit francouzskou Indočínu, francouzskou kolonii, která zahrnovala celou Indočínu, což se vlastně Francouzům nepodařilo, nejenom díky té porážce u Dien Bien Phu, ale pak i v tom pokračování války, jejíž tíhu na sebe převzaly americké jednotky nebo americkou armádou vytvořené jednotky z řad místního obyvatelstva, ale v podstatě tyto války, které se někdy zdají být jako pokusem o obnovu koloniálního panství, pokračují ještě desetiletí a v případě Vietnamu ještě déle.